Je známý bad boy z naší organizace, velmi známý bad boy. Jak se těšíš na Samir a na jeho... Co to je za děl? Co tady děláš, ty skurvenče? Co si to dovoluješ? Koště vyjebaný. Ven s ním. Počkej. Co tady děláš, vole? Vypadni odsud, vole! Vypadni odsud! Hraj si na majitele, na promotéra, na co si ještě hraješ? Ty hovno! Ty hovno! Vypadni odsud, vole, pleško! To bylo velké překvapení. Čau. Přijde ti tohle normální? Přijde ti tohle normální? Ty bys si měl zažádat, aby tě zbavili své právnosti. Podívej se na sebe, ty vole. Odvejte toho debila. Odvejte toho debila, ty vole. Velké bůza akci. Viděl jsi to? Viděl. Ale že jsi to hlebal. Já moc nevím, co k tomu mám říct, přátelé. Aleši, dlužíš mi novej oblek od Blažka, 30 hadrů. Ty na to určitě máš, jenom budeš muset přestat živit ty svoje bezdomovce, stejně tak jako ty. Jestli někomu tohle přijde normální, já se dívám, že ne. Protože tohle je fakt něco nevídaného. Co? Je to šílený. Je. Aleš nám tady zboural studio. Přesně, zamávej mu, zamávej mu. Pápa! A už se nevracej. Co se týče Aleše Bejra, tohle si určitě ještě vyřešíme, bude to mít nějakou dohru, určitě ne v podobě zápasu. Já s někým tak hloupým, tupým, určitě nepůjdu, nebudu mu dávat tu pozornost, stejně jako Tomáš Lesy. Aleš se zachoval několikrát hrozně vůči naší organizaci a vůči vám hlavně. Vůči vám se zachoval hrozně. To, co předvedl, to, že přišel do jiné organizace. Je to Já zrace. Samozřejmě chápu, že je tady spousta lidí, která máte Aleše rádi, ale musíte uznat, to, že přišel do jiné organizace, zradil nás všechny a udělal něco, co prostě udělat nesměl. Takže my mu nebudeme vycházet vstříc. To, že si sem přijde a bude najednou napadat mě, napadat Tomáše, ničit nám tady vybavení, ničit vám tady zábavu, to není normální. Boj. Já to samozřejmě chápu. Máte právo mít svůj názor, žijeme v demokratické společnosti a každý má právo vyjádřit svůj názor, i když je občas úplně debilní, tak to prostě je. A s tím se s váma tímto loučíme. Přátelé, za chviličku přijde na řadu prezentace Clash of the Stars 8, další epický a velmi silný turnaj, který začal dvěma zápasama a ještě 12 je před náma, Honzo. No, to je dlouhá jízda. Je to dlouhá jízda, Aleš mi dluží novej oblek, 30 hadrů, těším se na to, Aleši, pak ti pošlu fakturu. Takže se na to strašně těším. Já se zeptám režie, jsme ready? Já nemám sluchátko, takže těžko poznám, jestli jsme ready. Aleš mi ho odnes, takže můžeme se posunout k prezentaci. Přátelé, prezentace k 8. turnaji, tady to je.